všem ještě jednou poděkovat za to, jak dobře jste reprezentovali naší zemi, i byť to ve vašem případě bylo ještě pod hlavičkou České a Slovenské federace. Jsem hrdou ministryní obrany na to, že konečně po 30 letech vás může přivítat tento slovutný památník, Vítkovský památník, místa, která jsou velmi úzce spojená s naší historií, a že jsme se konečně tohoto vašeho slavnostního nástupu všichni dočkali. Ještě jednou mi dovolte poděkovat za vaši službu naší vlasti. Děkuji. To, že stojíme tady na Vítkově, má taky velkou symboliku. Tenhle ten památník postavili naši předci jako nějaké poděkování a úctu legionářům, a vy tím, co jste dělali a tím, co jste udělali pro Českou republiku, tak jste se opravdu zařadili mezi hrdé pokračovatele legionářských tradic. Já vám za to moc děkuji. Tímto vám skládám úctu za všechno, co jste pro nás udělali. Díky.